Co mě na té hře docela mrzí, že můžete do nich nasázet třeba i zásobník a oni furt jsou v pohodě. To mě docela sere. To je debil. A chcíplu? Jo. Jo, říkám, prostě můžete do něj nasázet zásobník a on furt žije. Tohle je škoda, no, trošku. Tak pobereme munici, ono přece jenom ty... Počkej, kolik mám? Moc ne. No a v podstatě... S tou devítkou se dá projít celá hra. Když člověk úplně nefailuje. Takže pokračujeme. Ježíš, kam já jdu? A to bude asi bolet. Ne, dobrý. Tak dělej. Pojď, pojď. Zapneme si rádio. A nebo ne. Tak, dovezeme Jacoba domů a to bude konec tohoto vstupu. Nejspíš. No vlastně ještě ne, já mám strašně moc času. Takže asi ještě ne. Tak, tady jsme Jacoba odvezli domů a on teďka pro nás bude mít různý práce, tak jako vedlejší. Ale ty my nebudeme dělat, protože to bude furt na stejný brdo, možná si jich pár udělám. Tak. S Romanem plusový body. A budeme se asi vyspat. Máme 5 kilo už. Bych si mohl koupit nějaký nový hadry asi. Roman, I took Jacob where he wanted to go. Driving for you ain't as boring as I thought it would be. Jacob is a good man. Watching glue dry with Jacob would not be boring. Thank you, cousin. Těším se tyhle hry na závody. Ono je tam sice pár, ale... Závody jsou hodně povedený, to až poznáme Brusiho. Ale to je až za dlouho. Kdyby se vyspat. Tady máme autíčko. Tohle klidně ať zmizí, to nepotřebujeme. No člověče, nevím jestli policajti po vás jdou, když vidí zbraň, ale... Myslím si, že na Little Jacob. Dominico, walk one. All right, you know, getting by. Then we need your help with something, you know? Will you come on my place at Dillon Street? Sure, I was looking to branch out a bit anyway. I'll see you soon. Takže asi quest od Little Jacoba, ano, vidíte tam L je, Little Jacob. Takže ale to uděláme ráno. A už teda nemoc, co to je za misi, ale... Ukládáme. Jsou tady v té hře jako v každém GTAčku statistiky, kde prostě vidíte, jak daleko jste ve hře, kolik jste zabili lidí, úplně každou kravinu. A to měli, si měli být vždycky čekovat, jo, když prostě po konci hry. To se na to pak taky podívám. Tyjo, kolik je hodin? Ono je ráno. Takže jdeme za malým Jacobem. Protože moc nevím, co to bude za quest. Takže jsou na to zvědavý. Bengáči. Klídek. Jo. to bude Vlado. Yep. It's Vlad. Vlad, name doesn't ring any bells. I'm sorry. You better start remembering important people, you dumb peasant. Your cousin owes me a lot of money. If you don't want to make things real difficult for him, you are going to come to Comrade's bar in Mohawk. I have a word for you. Tak, a tímhle se nám otevírají nové možnosti u Vlada. Budeme od něho dostávat mise. Myslím, že asi pět nebo čtyři mise od něho dostaneme. Ale teďka jdeme za Jacobem. Tady bude dobrá scéna.
prostě Jamajčani, to jsou takový chujové. Jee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 
Jacko. Yeah, me bleach hard last night, you know. Me so come, yo, that's all on. What? Ani slovo nechytl. Well, Nico. Hey. Glad to see the man, you know. Want to my man, Roman. Roman? Yeah. He's okay. Yeah. He's still waiting for his big break, eh? Big break. Sure. I promise I'll come to a fool, you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know. Yeah. Ani slovo nevzal. Yeah. To bylo dobrý. Oh my god. No. A myslím si, že nám to docela odsejpá. Počkej, já si vezmu toto. Bo teď nevím, jestli mám vzít jeho. Čekujte, úplně můj řidičský skill prostě. You sure you don't want some? I'm sure. You might not keep the windows closed. Keep the ganja in the car. Hot box, see? So what's the deal? I'm buying some kind of new sauce, you know? Don't know if it's all this herb, but I need a paranoid, I don't trust them. Who arranged this deal? Some arbor shards in the crew. Bad man known them a long time, but I think them faced it. And if this goes wrong, I know what kind of shit bad man gonna lay upon them floor, you know? You think this is a setup? I don't know. I've been smoking hard, you know. Fuck. Tak, já už možná vím, co to je. Tohle není úplně easy, protože oni jich bude dost a budou utíkat a naším úkolem bude samozřejmě pobyt. Ale já je prostě přejedu, já na to jebu. Tak. Něco se odehraje. Nějaký kšeftík. S rastlinkami. Oh shit, už jsou tady. Tak, to bylo rychlý. A tak, oh my god. Demence. To je ono. To si děláš prdel, střel jsem tě do krku. To mě na té hře právě štve. What? Kde zmizlo tělo? Kde má bouchačku? Schválně, počkej, jedou, nejedou, já jsem si, že jedou Benga. Mě by zajímalo, jestli, ale ne, určitě to není tak, jak v Mafii, že prostě uvidí boukačku, to tady myslím není. I když nevím. Ne, myslím si, že ne. Tak, vyzvedneme Jacoba, opět ho odvezeme a tím, myslím, mi se končí. Já vím, je to stereotypní, ale to je prostě začátek. Takhle to bude. I got them. Mně se líbí, jak když je rozbitý okýnko, tak prostě jak ten kouř, ne? Vždycky, když jedu s ním, tak on tam hulí jak prase. A jak ten kouř, ne? Jde z toho. Oh my god. OK, tady už se teda nepamatuju. Tak ještě jdu s ním. OK. Kvěčkem se teda schovává, to už si nepamatuju. Můžeme střídat na slepo, že zmáčkneme jenom. To je hodně nepřesný, anebo můžeme. OK.
To by bylo. Pobereme si toto. No tak. Bomba klot! To jsou si myslím jenom nějací prostě. Jeho konkurence v prodeji trávy si myslím. Tak, to by mělo být vše. Schováme ganu. A pojď, pojď. No dělej. Ricky, I'll take me back at the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing. Januar. Thank you, my brother. Don't mention it. It was a pleasure. I look out for bad man like how you look out for Roman. I'm hurt. Gonna be the thickest band there is, you know? Life is not always an easy thing in our style. Ne, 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 takový luxusní auto. Jo, jo, rofl. Orders are sometimes hard. You must be sure you agree before you follow. I have made that mistake myself. Jak se ho, to nemá chybu prostě. Tohle já si budu užívat až do konce hry. Ale ti jsou hodní, to jsou rastamaní taky. Tak si výstup, panáčku. Tak a tady se rozloučíme, dámy a pánové, on bude quick save, takže byl to tak, bude to takový kratší vstup. Ale jelikož to ještě nemám pár dílů zpracováno, myslím, ještě ten jeden nemám zpracován, tak nechci toho zaspoň přehánět. A tohle by bylo z GTAčka zatím vše. A já se s vámi loučím a čest, čus.